Ale teďka jsem tady měl signál, který se hlásil vlastně 50 IDčkem, myslím, že úplně přesnou. A podívejme se na to, už tady něco vidíme v té hroudě. Tak si to pojďme si to ukázat, co pak to asi je. Tak, hroudu odházím a už mi velice zbývá jenom ta věc, kterou jsme našli. A ty blaho, opět pecka, opět úplně atypické, mrkejte na to, atypický prostě árem bronzový knoflík, nebo ABčkovej, ale ten je úžasný, mrkejte. Takhle sklenku nechám pokochat. Ty jsou úplně úžasný, jo, to opravdu co kus to originál a ty motivy a to zpracování je úplně úžasný a jako je to pěkný, no. Že ho čistíme, dám ho do prostřihu, abyste viděli opravdu, jak potom bude ve finále, ale moc pěkný. V poslední době se docela daří, ty ABčkový knoflíky tady jsou a jsou tady ve větším počtu, takže prostě myslím si, že jakoby zrovna je taková ta hojná úroda, když to tak vemu, protože v poslední době jsme jich našli několik a poslední video, který jsem vydával, vlastně tam jsme našli tři nebo čtyři, takže myslím si, že je dobrý. Takže držte palce. Je už skoro 8 hodin a já dneska jsem opravdu jenom na skok po veterán srazu na hledačce v místním okolí severních Čech, takže držte palečky a já vyrážím dál. Tak, signál, který přišel vlastně v podstatě v 8 hodin a 6 minut a se jej posvítím. Je tady, před námi. Podívejte se na něj. To tady. To kulatý, je to první lesní mince. Co dodat? Já jdu k autu a třeba ještě něco najdu, ale to je pecka. Hele, ale bylo to, když teďka si vzpomínám, nevím teďka, co jsem říkal, co to bylo za IDčko, ale myslím, že to byla 70. Takže 70. IDčko, no. A v tom takovýhle 6 krycer. Jako věřím tomu, že bude v pěkném stavu. Já ho teda teďka vidím pouze přes telefon, ale myslím si, že jako nebude asi úplně špatný. Asi tak, no. Možná se divíte, že jsem tak z toho vyplesklej, ale prostě pro mě je to stříbro, vždycky když jenom najdu, tak je to prostě pro mě něco jako extra, no. Něco prostě hezkýho, nějaký takový ten hezký pocit a ty emoce.
a dáváme najevo, ale prostě tak to je asi, no. Samozřejmě jsem rád i za měděnou minci, za ten 4 krejcár, ten byl taky úžasný, nebo 3 krejcár, nebo jakoukoliv minci. Ty dvojhalíře už beru tak jako standardně, nebo jednohalíře, ale tady ty stříbra a tady ty věci jako jsou pro mě emočně jako někde trošku navíc, trošku někde nahoře. Tak se občas nedivte, že jsem takhle jako z toho vyplásklej, ale jo, je to tak prostě. Jdeme dál.